Ahoj, vítám vás u dalšího videa z NHL 19, máme tady naše další video ze série Be a Pro za obránce. No a ještě předtím, než se pustíme do našeho čtvrtého zápasu za Ottawu v rámci sezóny 2018-2019, tak se můžeme podívat na takovou zajímavost, a to je, že týmový líder, co se týče bodu, jsem já. Jo, nechápu to, ale klidně se podívejte na záznam ve streamu, protože právě tam jsme ty zápasy odehrávali a nějakým způsobem, nějakým pro mě záhadným způsobem, se mně podařilo dát nějaký ty góly a asistence, takže po třech odehraných zápasech mám 6 bodů a jsem na tom jako relativně dobře. Tak uvidíme, jak na tom budeme po Philadelphia, protože Philadelphia má tím skóre 1 výhra, 1 prohra a 1 prohra v prodloužení. My máme tedy 2 výhry a 1 prohra, takže uvidíme no, uvidíme, jak se nám bude dařit. Strašně mě to překvapuje, že prostě ten můj hráč, když vystřelí tím příklepem, tak opravdu ty jeho střely prostě mají tu razenci, aby prošly až za toho brankaře, přestože já bych měl v tuhle chvíli v podstatě být ještě relativně na tom špatně, co se týče případně samozřejmě těch statistik a co se týče tedy těch zkušeností a všeho. Každopádně nějakým způsobem se nám daří, v tuhle chvíli se nacházíme v Center Canadian Tire, což je samozřejmě otavská arena. A my uvidíme, jak se nám bude dařit. Začínáme v první obranné dvojici, přestože jsme teďka tak trošku produktivní, ale to nevadí. Hlavně, že hrajeme a hlavně, že se i našemu týmu bude dařit. A pokud se mu samozřejmě dařit bude, tak to bude jedině dobře. Tak, teď se tady dokonce už hnedka hráči perou. O, dobrý. Dobrý úder, Smith mu to tam hezky dal, ale teďka to teda dostal od Shimmery zpátky. Jen teda trošku vstoupím. Jsou samý spodní háky, tyjo. Hezky. Ano tam. Dobrá práce. Tak, tady si na něj dobře počkal. Myslím, že tam byl nějaký tvrdý bodyček nebo něco takového, proč to celý začalo. Jo. Tady kvůli tomuhle, jo. No mi nepřišel až tak tvrdý ten bodyček. Každopádně, OK. Vyhráli jsme tady hnedka před domácím publikem nějakou tu bitku. To jsme samozřejmě moc rádi. Tak, a jdeme do útoku. Tak to je škoda, že tady ta střela neprošla. Jsem tam docela dobře vystřelil tu jednu přidávku. Tak, bodyček hnedka na úvod. Ať se nás Philadelphia taky bojí, to je taky podle mě důležitý. Ať si Philadelphia nemyslí, jako, že tady může jít jenom tak, to vůbec. A vráčil vystřel. Aha. Na to nemám. Tady to obrání o kotouč, tak to mi fakt jako štve, protože to je takový jako strašně nečekaný. Tak mě vždycky vezmu ten kotouč. A dobrá, taky střela na druhou stranu. Tak teďka zkoušíme dobře střílet, což je jedině dobře. Ať se hezky prosazujem. Aby já jsem, podle mě, takhle by mě podle mě teďka v tuhle chvíli ten hráč projít neměl. Jakože, to je furt neúplně fajn. Stále tedy 0-0. Pozor, teďka dlouhý simulování. A 1-0, super, vedeme. Tak to je dobrý, to je hezký úvod do zápasu. Za to jsme samozřejmě rádi, že to teďka takhle vypadá. Hezky, rychle obehrání, odebrání kotouče. Zpátky do útoku. Teď jsem se trošku propadl, naštěstí tentokrát tam za mě nezastoupil. Další dobrá střela. Škoda. Tak, teď už asi rychle zpátky radši. Uf, to skoro vypadalo, že mu to tam přeskočí do té branky teda popravdě. Tak, polovina první třetiny za námi. My každopádně ještě jedeme dál. Stále vedeme 1-0, což je fajn. Každopádně v té obraně jako ne, že bych se cítil úplně dobře, ale už se cítím trošku lépe než na začátku, jakože už mi přijde, že tam jako nedělám až takový hlouposti. Což je samozřejmě fajn. Střela z první, ale bohužel zablokovaná.
Dobrý. Tak tam jsem to úplně nechtěl. Dobře to tam ještě dal tou hřebičkou. Ajajaj, byl tam faul. Ajajaj, no tak tohle ne, tohle ne. Faulovat se nesmí. Jdeme samozřejmě taky na nějakou chvilku na to oslabení, ne úplně na dlouhou dobu, ale jdeme. Dobrý. Jsme to hrát dobře. Tak. Asi jsme trochu zabojovali u toho mantinelu, to je taky fajn. Tady jakoby v tuhle chvíli podle mě nemusíme dělat nic moc navíc, no, jakože prostě stačí se trošku rvát a nepouštět jen do vyložených šancí a snad to bude dobrý. Tak. Nevím, jestli to byl moje hokej, kdo se tam natáhl, každopádně hlavně, že jsem jí to natáhl. Hnedka střela na druhou stranu. Po zastavení, super. Byli v útočním pásmu, to taky bereme samozřejmě, stále jsme na ledě dokonce, takže za nás super, za nás, že se teďka v tuhle chvíli můžeme zkusit prosadit nějakým způsobem. Nebo nemůžeme, protože nám potom někdo špatně nahrál. Hezky. Dobře. Škoda. Byl tam faul dokonce. Byl tam dokonce faul, takže první třetinu dost dohráme v přesilovce, pokud tady samozřejmě nedáme góla. Pokud bychom dali góla, tak samozřejmě v tuhle chvíli to pro nás bude ještě lepší. Škoda. Doufám, že to tam trošku udržím, protože jsem to tam tak nějak hnedka vystřelil zpátky do toho točivého pásma, aby mě to nevzali, ale pro tentokrát bohužel už to bylo venku. Aha, tak další faul, super. Tentokrát to byl faul na mě. Tak, 5-3 dokonce, to už je velká šance. Škoda, že tam teďka v tuhle chvíli nejsme, těžko říct, jestli nás tam vůbec na 5 proti 3 pustí. Na 20 vteřin, no, dobře. Pokusíme se tedy na těch 20 vteřin ještě něco vymyslet. Aha, tak super. Tak to asi už nic nemyslíme, popravdě. Jsem nastřelil svýho, tyjo. Jsem mu to tam poslal, tyjo. Škoda, kdyby to možná šlo dolů, tak ta teď tam mohla přijít. Takhle jsem to možná pokazil. No, nevadí, no. Každopádně po první třetině tady stála 1-0. Pokračujeme ještě v krátké chvíli s přesilovkou 5 proti 3. Potom teda začne přesilovka 5 proti 4, ale ta taky nebude úplně dlouhá, takže. Tak zase jsem to prostě zkusil, víš jak. Tohle prostě musíme zkoušet, jestli náhodou. Tam ta střela se třeba nepropálí. Karlsson dobře tam teďka zaslonil. Ajajajajaj. Uf, ještě to ještě vyhodil, tam už jako ten další hráč už mohl přijet, takhle mě to mohlo jako docela pokazit. Ty oberání o kotouč, to je prostě těžký. Ale voráčku. Uklidni se voráčku. S voráčkem bych se tady nechtěl úplně mlátit, to je strašný sympaťák, takže možná dobře, že to skončilo tak, jak to skončilo. Každopádně 1-0. Stále pokračuje. No, pozor. Je tam, krásně, krásně. Takhle jsem doufal, že to tam vymete. A taky, že nakonec vymete, takže paráda. Tohle se nám povedlo.
pretty easy this low in the slot. Just snap it off and he did. Johnson's beat pretty cleanly with it. Tak super, no tak jsme se teď mohli podívat ještě jednou na tady tuhle super akci. V podstatě forček útočným pásmu, díky čemu jsme potom dali toho gola. Takhle to má vypadat, využitej forček. Žiru, pozor. Nás obehral tento touch. Dobrý. Ale Žiru, vole, co jsi tam dělal? Pojď sem. Musíme si tady udělat prostor. Vydobit respekt. Ale když si podíváte, tak ta 57 proti mě strašně malá hráč. Jsem úplně obr. Proč mu to střílí na tu lapačku? Kdybych mu to střílil aspoň na vyrážičku nebo někam dolů na teč, tak jako neřeknu, ale tady tohle... Jako soustřel, díky čemu už mi dostaneme plusový body, máme to, že jo, boli v útočném pásmu, což je taky fajn samozřejmě, ale není to nic úplně, co bychom chtěli, jako takhle až. Dobrý, bez problémů. Odebrání kotouče. To je škoda. Tam to skoro vypadalo na baseballový zákrok. Bohužel ale bez toho zakončení. Teďka krásně tam v podstatě proti dvou vystoupil naš obránce. Tak tohle nebyla podařená střela. Krásně. No nic tu střídat. Je možný, že jsem to teď v tuhle chvíli ještě úplně střídat neměl. Přesto všechno tady 2-0, zatím stále. A jdeme dál. Jakože jestli vyjedeme s nulou, tak by to bylo super. Dobrý. Tam jsme zastoupili. A zas na lapačku. Proč? Je jako pravda, tam jsem trošku doufal, že ten Ryan to tam případně nějak sklepne, když mu to vypadne, jo, ale... Demit. Chtěl by to tady prostě, já nevím, střílet spíš na tu vyrážečku nebo někam dolů, tady v tomhle jako případě jako... No nevím, no. Ale jako jo, dobrý, zatím stále 2-0. Washington vyhrál 4-0 na Vegas. Nějaký průběžný výsledky jsem tam viděl. Tak pojď, Stune. Tak nás tady nějak točí. Dobrý. Uf, tohle bylo těžký teda popravdě. Tady teda jako jsme se zahrávali docela, protože jako tady nás tam Philadelphia docela zmáčkla a i se dostal do toho prostoru před tou brankou, no takže. Tam jsme teďka nezareagovali úplně tak, jak by to bylo potřeba. Teď tady byla na konci nějaká šance. Škoda. A Gudas. S tím bych se mohl zrovna poprat. Možná. Tady máme téměř hetrikáře. Oba dva góly dával ten samý hráč. Tomu se v dnešním utkání daří. 18-7 na osobní souboje. No. Tam jakoby podle mě docela my pomáháme tady těmhle statistikám. Co to bylo na nahrávku tady tohle? Fantastic shot.
Teď jsem si chtěl moc dát ten bodyček. Téměř až příliš teda. Téměř jsem díky tomu Philadelphia dostal do šance. Škoda, dorážka. Tak, my se tady s Andersonem naskočíme na střídačku, jak já, tak brankař jsme nám v tu chvíli zrovna dojeli. No a zase, tyjo, 2 minuty před koncem, další trest. Teda, samozřejmě teprve druhé třetiny, ale zase trest, takže... Philadelphia teďka úplně nejde tady tohle. Takže dopadně hnedka jdeme na led. Oj. Tak to ne, to se nám nepodařilo. Hej, tak už by se šel mlátit. Dobrý, další faul. Zkusil jsem to. Každopádně 5-3, jdeme dál. Minuta 23, minuta 24 do konce. Střela. Ne. Dobrý, no tak aspoň takhle, ale... No tak, tohle ne. Je tam Gura, co? Na tom ledě. Stále máme šanci s ním porvat možno. Oh, krásně Stone. Tak super, tak využitá přesilovka 5-3. Pokračujeme každopádně dál, stále další přesilovka. Ne, tak takhle ne. Ale no tak, takhle ne. Dobrý, Guras to teďka trošku možná, ne, nepokazil, aha, jsme tam ještě nebyli. Erik Karlsson, tady jsem rád, že tady je Erik. To se mi nepovedlo, nic jdeme střídat. Sice je to poslední 10 sekund, ale trenér řekl, abychom šli střídat, tak půjdeme střídat. Ještě jenom dokoukáme tak na konec té třetiny, protože teďka samozřejmě ta simulace by byla asi zbytečná. Na těch 8 sekund nebo kolik tam bylo. No a 3-0, tyjo, 3-0 po druhé třetině, to je zatím taky super, zatím jako pracujeme velice dobře, střed 24-23, takže tam jako takový rozdíl není, ale i brankář Andersen nás teďka v tuhle chvíli drží, to jsme samozřejmě jedině rádi a pokračujeme dál v té přesilovce. Nejsem si úplně jistý, jak dlouho ta přesilovka ještě bude, ale samozřejmě jsme rádi za jakoukoliv dobu v té přesilovce. No, oni musí začít už pracovat i v tom v oslabení, ne? Protože stále prohrávají docela dost. Tak, to vlastně nepovedlo tady tahle nahrávka. Střela z toho byla. Já myslím, že vlastně furt ještě do přesilovky, co? Dobrou žabku tam hodil. Dobře, prošel jsi. Tyčka. To není Gudas. To není Gudas. Trošku jsem doufal. Ale ne, tak jsem na zemi. A... Tak to mě zvládlo, urvat pár dobrých. Tak nic, to ne. Tohle se nám nepodařilo.
Ach jo. Tak, vždycky to nemůže vyhrát, vždycky nemůžu vyhrát ty bitky. Každopádně Philadelphia, pozor, 5-3, tak teď to bude důležitý. Všem teda 15 sekund, ale stále tady samozřejmě. Je škoda, ještě kdybych dal tady tohle, ne, takový únik. To by bylo už hustý. Jakože kdybych dal ještě takovýhle únik, tak jako... Ale jako dobrý, tak projel jsem tam, že jo, byli v útočném pásmu, to je všechno strašně super, že jo, když hrajeme oslabení. Takže v tuhle chvíli super, jako. Oni mají tři přesilovky a z toho jenom jednou vystřelili, to je jako docela málo. Teď se docela točí. Jeď, Stone, jeď. Uf, tak tohle jsme nakonec zvládli teda tu obranu. Ale teda fuj, to byla nepěkná, nepěkná přesilovka, jako šlo to Philadelphia tam točit. A pozor, dlouhé SK 4-0, tyjo, že bychom to fakt dali s nulou. Že by se nám až tady tenhle zápas tak moc podařil, no to by bylo super, jako neříkám nic. Bylo by to perfektní. Wow, to byla střela. Ne. Uf. Dobrá střela z první. Další zápas LA, potom Dallas a potom myslím, že to byl Detroit, ten třetí zápas. No, kdybychom vyhráli další zápas, tak by to bylo super, jako zatím budeme mít po 4 zápasech snad 3 výhry a 1 prohru. Bylo smutný, kdybychom teďka prohráli ještě tady to utkání. A zpátky. Já bych měl jít střílet, ale samozřejmě nemůžu v tohle situaci. Tohle už jo. Tak jsem se tam dobojoval a myslím, že už to bylo pro mě poslední asi střídání v tuhle chvíli. B minus, B, A minus. Jakoby dobrý, v pohodě. Tady tyhle statistiky mě asi jakoby tak nějak jakože sedí. No a vyhráli jsme tady opravdu 4-0. Tak to je super. Anderson čistý konto, to je jedině dobře. Celková tady známka bude Bčko, takže úplně v klidu. Díky tomu, že to byla výhra, tak máme ještě nějaký plusový body. Anderson 35 zákroků, 100% úspěšnost. A pozor, ten hat-trick tam nakonec teda padl. Tak to je taky hodně pěkný. To už asi nebudeme první v bodování našeho týmu, ale to nevadí. Od toho tady my nejsme, my jsme tady od i té černé práce. I toho té práce, která není až tak vidět v rámci statistik. Ale ne, tak pozor, stále jsme lídr týmu. Tak, někdo se nám zranil, MacArthur. Ale tak, snad to bez MacArthura zvládeme. No a LA, 2 výhry, 2 prohry. Proti Ottawa se 3 výhrama a 1 prohrou. Zatím super, zatím se nám v tomhle docela daří. To, což jsme samozřejmě moc rádi. Jsme druzí v rámci atlantické divize. Tak nemá jen pouze Toronto, ale tím mají o jeden zápas odehraný víc, takže to je vždycky, bychom se na ně mohli dotáhnout, pokud porazíme LA. Každopádně! Já to pro tuto chvíli už ukončím, protože zápas máme za sebou, já doufám, že jste se užili.
Myslím, že tam byly nějaké šance, myslím, že to bylo docela pěkně jakoby technicky odehraný zápas, samozřejmě klidně mě napište, pokud tomu tak není. A já se na vás budu těšit u dalšího videa z této série nebo ze série Goldman Fail, z čehokoliv podobného. Mějte se krásně a uvidíme se zase příště. Mějte se, čau.